příští stanice Teplice nad Betulí skály. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice Teplice nad Betulí skály. Zastavíme. Teplice nad Betulí skály. Příští stanice Teplice nad Betulí město. Teplice nad Betulí město. Příští stanice Teplice nad Betulí. Konečná stanice. Teplice nad Betulí. Konečná stanice. Prosím, vystupte. Stanice Zábřeh na Moravě. Následní stanice Česká Třebová. Stanice Česká Třebová. Následní stanice Ústí nad Orlicí město. Stanice Ústí nad Orlicí město. Stanice Choceň. Pohoří. Opočno pod Orlickými horami. Zaječice. Příští stanice Kras u Chrudimi. Příští stanice Horka u Chrudimi. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice Prvatu Kostelec. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Prvatu Kostelec. Zastávka na znamení. Příští stanice Prosetín. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Štělárec Ustupče. Příští stanice Stéblová obec. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Stéblová obec. Zastávka na znamení. Dámy a pánové, následuje stanice Chlumec nad Sidlinou. Dámy a pánové, následuje stanice Poděbrady. Dámy a pánové, příští stanice Nymburk hlavní nádraží, pravidelný příjezd v 8 hodin 0 minut. Příští stanice Kamenné zboží. Konečná stanice